Jo, tyjo, podívám se na můj YouTube kanál. Videa. Cože? 31 zlenů? 4 měsíci? Tyjo, tak to bych měl asi natočit nějaké video. Čau lidi, já vás vítám od dnešního videa. Jak jste si mohli všimnout, 4 měsíce jsem nenatáčel. Bylo to, protože jsem byl na zájezdu se sborem a byl jsem ještě nemocný, takže jsem nemohl natáčet videa. A v dnešním videu budeme hrát Minecraft Free Edition Speedrun. To je takové, říká se tomu Free Edition, protože to nevypadá moc jako, že stromy vypadají, že mají dřevo a voda vypadá vodnatě, ale je to, uvidíte to sami, já vás nechám se překvapit a já doufám, že se vám video bude líbit. Užijte si ho, dejte like, odběr se zvonečkem a půjdeme se pustit do Minecraft Free Edition verze. Takže jak můžete vidět, už jsem tady v tomhle Minecraft Free Edition. My dáme play. Teď se nám tady bude načítat Overworld, Nether a tak. A je to speedrun, takže musím rychle. 4, 3, 2, 1. Ty vogo, no. To nikdo neviděl. Tak je Overworld se načítá, Nether se načítá and jdeme na to. Už se tam odpočítává čas. OK. Tamhle je hnedka čestka. Vezmeme to rychle. Šup, šup, šup. Tady goldy. Já už jsem tady tohle samozřejmě hrál, jak asi můžete vidět, že už všechno vím, kde je. Ahu. Tak. Rychle. Když tak vám dám link do popisku, pokud to teda budu umět. Rychle zabít Endy draka. Rychle. Tam je. Tak, nice, pojď. Minuta a 5, 6, 7 sekund. Minuta a 7 sekund. Takže dneska se pokusíme pokořit minutu a 7 sekund. Takže dáváme znova play. A jdeme na to. Už se načítá end, už je to hotové. 3, 2, 1. Ty bogu. Znovu to se moc nepovedlo. Ok, jdeme na to. A 1. Ty bogu, to jsem pokadil. Au. Ok, jsem na jeden hit teďka na lávu. Jdeme šup. Tak 2 bloky ještě radši potřebuju, takže si je nechávám. Ují. Rychle, mám jak mít čas. No já se nemůžu trafit, sakra. Pojď, mám už minutu a 5. Minutu a 7. Sakra, zase. Minuta a dostal jsem bez damage. Ale i tak. Poslouchejte, to zní jak normální voda.
kruto přísný. OK, takže musíme dát méně jak minutu. Musíme dát méně jak minutu. Jdeme na to. Jinak pokud budu mít často jiný skin ve videích, pokud teda ještě budu natáčet, tak mě strašně baví vždycky hrát s jiným skinem, takže vždycky, někdy budu mít svůj skin, ten, co mám zrovna teďka na sobě, tak to je můj skin, jo. Teďka ho budu hodně používat, teda pokud si ho zase nezměním. Třeba někdy budu mít Seracario skin, nebo někdy, kdy budu mít třeba Dream skin, od Dreama skin, nebo někde od krále Minecraftu, takže tak. Pojď. Ještě tam doběhnu 59. Přesně minuta, kámo, to si děláš srandu. Teď zrovna minuta, přesně minuta, kámo, přesně zase. To si děláš srandu. Koukej, ale tady je, skončil jsem v 59 sekundách, takže to je jakoby zaokrouhlené už. Takže jsem to pokořil tím pádem. Tady to máte, že jsem dal 0 minut a 59 vteřin. Překonal jsem tady tuhle výzvu, protože víte, jak to bylo těžké. A já se pokusím najít konečně jiný seed, protože tady ten seed hraju už třeba skoro dneska celý den, dá se to říct. Takže se pokusím najít nějaký jiný a pak se vám když tak ozvu. Takže jsem našel teda jinačí verzi speedrunneru. Je to sice od toho samého tvůrce, jak můžete vidět v minulé, jak jsem tam byl. Ale můžete už tu vidět jinačí detail, že tady je kráva a tady je prase. Dáváme play. OK, už to vypadá jinak, to uvolilo, že tady nemám toto. OK, a počítadlo je dole, jo. OK, portál je na samém místě, OK, počítadlo je zase furt dole. To je pro mě víc takové přehlednější. Vůbec jsem si nic o téhle jináčí verzi nezjišťovala, ale začátek vypadá stejně. OK, tady už to je jináčí. Au. Kam tak tohle je hodně jináčí. Au. OK, tady další parkour. OK, tady zase. OK, tady se to hází. Dík. Tady už asi nic, podle mě. Počkej, já jsem dostal Ender Perlu. Okay, to mě prostě furt teleportuje. A doufám, že to půjde dát ale do toho, protože mě jinak... Ok, tam je pyramida, OK. Mě jinak nic... Ne, nejde. To musí být oči, jo. Ale jak mám sakra? Oči. Kde mám sakra? Asi v té pyramidě. Zkusíme to tam. Totem nesmrtelnosti, OK. Teď se musím, ale... pomaličku dostávat nahoru. Jestli to jenom teďka zatím prozkoumám. Ok, už jsem nahoře. Tak tam nic jakoby moc nebylo jako oči. Ale to tam nesmrtelnosti, to je fajn. Ok, tam je dům. Ten minule nebyl. Tyjo, vesničku mám tak hodně stolový a jenom mám taky. Ok, chleba. Tak to nic. Tady farmička je. Počkej. Jo, můžu. Let's go. Tak jak udělat?
Počkej, z Blaze Roadu, že? Tak co když se vrátím do toho? Mě ta písnička strašně štve. Tak, let's go. OK, tam jsou gásti. Úplně to naspavne do lávy. Dobrá. Kámo, tak co s tím mám ale dělat? OK, tam jsou ti Blaze Roadi. Ne. Ty vogo. What a save, brácho. Co to bylo? Let's go. Tak trošku. OK. Poslední pokus. Mám to tam. OK. Fire resistance. Super, jak se tam teďka dostanu. Tak ještě, že mám ten totem. Asi proto tam byl. Ty vogo. No? Já jsem mohl jít sem, já jsem fakt divný. Já jsem mohl jít celou dobu tady. Na. Ha, trapný. Má furt fire resistance? Oh no. Oh no. To je problém. Nemám bloky? Já nemám. OK, teda jsou nějaké city. Na. OK, chill. Tak tohle už je taková lepší verze, jakoby. Tam se asi začnu hrát častěji. OK, mám pár bloků, to mi vystačí. Uj. Au. Jedno srdíčko, kámo, no tak. Dobrý, no. Díky. Na vás. Hej. Počkej, tak já to nechápu. Jo, už to chápu, jo. Už to mám. Bum. Tohle nechci, ale chci toto. Mám jich 10, nice. Díky, piglina. Já zase mizím. Takže ještě jedna věc, borci. Já vám tady pustím polovinu mojí hry, kterou jsem hrál, protože já jsem hrál ještě hodně her a než bych vám tady to ukázal, tak by to trvalo strašně dlouho. Takže se usaďte, dáte si něco dobrého k jídlu a já vám pustím tady tu krásnou hru. Počkat, proč mi láva ubírá doslova životy? Já jsem taky celý z lávy. Já jsem to přežil naštěstí. Tady jsou nějaké bloky. Jdeme na to, jdeme porazit Ender Draka. Pokud mi věříte, dejte like, odběr se zvonečkem a jdeme porazit Ender Draka. Let's go. Ještě se vrátím pro Blaze, abych měl čím. Tam je pevnost, jsem ji viděl. Jo. Jo, viděl jsem tam pevnost, viděl jsem a jí dobře. Tohle je hodně nebezpečná. Už mám ale 2 minuty, kámo, to si dáš srandu. To ne.
Rychle, šup, šup, šup. Pár jsem si jich mohl nechat, že? Abych se teleportoval. To je jedno. Kamo. Uj. Rychle. Šup mě tam teleportuje. Kde jsem? Tam je, ok. Šup. Máme 3 minuty. Kamo. Ok, to vypadá už. Tam je už i ta pevnost, takže tam je to hodně lepší jak tamto. A za finish 3 minuty 38 sekund a 65 milisekund. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte like a odběr se zvonečkem a čau.